první čáru, takže bude asi základna připravená. Ano, vidíme bílý praporek, základna je připravená. Praporek na terčích, takže všichni připravíme ho ke startu. Máme odstartováno, Beranov B. Koš máme, ajajaj, přeběhla nám stavice, káď. Ale už je v pořádku, voda už je až na rozdělovači. Borci mají dostatečný čas, doběhnou za terčům, ano, čekají na vodu. A už, a terče jsou sraženy, čas. 26.97 je započítává. Na terčích vidím bílý praporek, na kádi bílý praporek, pokus je platný. 26.97 zapisuje velký Beranov B.